Na spotřebě energií se ve vyspělých zemích podílejí významnou měrou budovy. Hlavní příčinou energetických ztrát je špatná izolace. Tepelné izolování budov je nejekonomičtějším způsobem vedoucím ke snížení energetické náročnosti. Tímto způsobem lze ušetřit až 90% energie využívané k vytápění a chlazení. V Izoveru k dalším úsporám energie dochází při výrobě, kde se používají recyklované materiály. Komplexní nabídka sortimentu značky Izover zahrnuje produkty z čedičové a skelné vlny a expandovaného polystyrenu. Izover patří do koncernu Saint-Gobain, jedné ze 100 největších průmyslových korporací na světě. Jeho historie se píše už 350 let.